Toto video vzniká ve spolupráci s nadačním fondem Abigail Williams, jež bojuje proti závislostem. Více informací najdete v popisku tohoto videa. Vypadá to, že míra únosnosti konzumace tvrdých drog mezi dnešními rapery dosáhla svého maxima. Spoustu talentovaných rapperů bohužel zemřelo na předávkování drogami a tak hluboce zasáhly statisíce fanoušků. Owl, Dirty Bastard. Slavný člen Wu-Tang klanu ODB skolaboval dva dny před svými 36. narozeninami v nahrávacím studiu 36 Cambridge Records v New Yorku, které patřilo RZA. Přičem si dle svědků celý den stěžoval na bolesti v hrudi. Příčinou úmrtí byla smrtící směs kokainu a tramadolu. ODB měl problémy s drogami několik let a v roce 2003 mu byla dokonce jako následek jejich časté konzumace diagnostikována schizofrenie. Jeho pohřeb se konal v Brooklynu a dorazilo na něj několik tisíc lidí. Pimp C. Chet Lemon Butler, což bylo jeho pravé jméno, byl nalezen mrtvý v hotelu západním Hollywoodu 4. prosince 2007, několik dní před jeho 34. narozeninami. Jeho úmrtí bylo způsobeno kombinací častého užívání prometazinu a kodeinu ve spojení s existující spánkovou apnou, zástavou dechu během spánku. Pimp C aktivně konzumoval drogový koktejl smíchaný s kodeinu a prometazinu, kterému se říká také syrup, lean nebo purple drunk, a také je hodně zneužíván mezi dnešními rapery. Pohřeb se konal v Port Arthur v Texasu. Evady. Evady patřil k těm rapperům, kteří se proslavili v rapu cestou, která rapu sluší nejvíc, tedy přes betlování a různé freestyleové soutěže. Zemřel ve spánku několik dní před svými 29. narozeninami. Jako příčina úmrtí bylo určeno selhání dýchacích cest, údajně způsobené nadměrným užitím opiátů, nejspíše heroinu. Rodina však konkrétní informace nezveřejnila. Lil Peep. Lil Peepovo tělo bylo nalezeno ve středu večer 15.11.2017 před klubem The Rock v arizonském Tusknu, kde měl ten týž večer vystupovat. Jeho manažer ho šel zkontrolovat do autobusu ve 20.50 místního času a našel ho zde již mrtvého. Kolem jeho těla byly nalezeny zbytky drog. Po provedené pitvě byla určena jeho příčina úmrtí předávkování Xanaxem a fentanylem, což je silný opiát. Zemřel ve věku pouhých 21 let. Nakonec našeho seznamu tu máme naprostý opak těchto rapperů, který pochází z Česka, a je to Revolta. Revolta se pouze okrajově setká s drogami a rozhodl se, že bude proti nim tvrdě bojovat. Inspiruje mladé lidi pro dobro společnosti. Obrovskému množství lidí ukázal, že drogy nikam nevedou a že je o dost lepší na sobě makat a tím si plnit své sny. K morálce a cti by mělo vést spoustu slavných lidí, kteří jsou příkladem. Nicméně bohužel je realita pravý opak. Revolta je důkazem toho, že rapper může být doopravdy slušný a disciplinovaný člověk. Trpíte jakoukoliv závislostí nebo znáte někoho, kdo trpí závislostí a chcete znát více informací, pak navštivte web avefond.eu, kde je spoustu informací o závislostech a nadačním fondu Abigail Williams. Také zvažte nákup knihy Teorie relativity, která může být skvělým dárkem pro stromeček. Odkaz máte v popisku tohoto videa. Tak jsme opět na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, tak bych byl rád, kdybyste moji tvorbu podpořili pásem nahoru, odběrem a sdílením. Tak se s vámi loučí Zek. Čau.